dalším úkolem bude úklid vašeho okolí. Určitě se nechcete podívat z okna a vidět tam odpadky, petky, papíry, ale určitě tam chcete vidět krásnou přírodu. Dostanete od nás pytel na odpad. Až půjdete třeba na procházku za slunečního dne, tak určitě ty nějaké odpadky seberte. Pokud půjdete do obchodu a nějaké ty odpadky uvidíte, tak je určitě seberte. Určitě to dělá špatnou vizitku těch lidí, kteří tam bydlí a někteří si o nich vlastně pomyslíme. Sběrem odpadů chráníme přírodu. Neberte to jako povinnost, ale berte to jako zábavu, protože si uvědomíte, že vlastně něco děláte pro svoji přírodu. Určitě nám vaše fotky pošlete na e-mail. Nevím, kdo to tady pořád háže, ale určitě to nejsou všichni lidé. A určitě si po tady té práci umýte ruce.